Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 39, je nadepsaná C9 a začneme prvním cvičením. Prohlížím si to první cvičení, to jsou rozklady. A ještě s desítkou, hele, to zvládnete sami. Já vám věřím, prosím, přerušte si video a samostatně vypracujte celé cvičení. Tak se prosím, dejte do práce. Hotovo? Čím jste začali? Hnedka tím rozkladem té šestnáctky. A, a Přečetli jste si zadání, když je jednoduché. Spočítej a napiš. Nikdy nevíte, co se tam může skrývat za záludnost. Tak, spočítej a napiš. Rozklad 16 rozložíme na 10 a 6. A pokračovali jste ve sloupci. 16 rozložíme na 6a, výborně, 10. Otáčíme dominové karty. Tak jedeme dál. 18 rozložíme na 10a. 8, čekám, až to někdo řekne. 18 rozložíme na 8a. 10, sem patří. 7, sem patří. 10. Tady to je zajímavé. 20 rozložíme na. 10 a 10, anebo na 10 a 10. To jsou stejná čísla. Když je otočíme, tak se nic nestane. 19 rozložíme, 10 a 9, anebo na 9 a 10. Si myslím, že tohle musíme mít dobře. Taky to svítí zeleně. No a vy máte to dobře? Paráda, tyhle jednoduché rozklady, vy zvládáte, jak se říká, levou zadní.